Tak Víku, jak jsi zahrál po dlouhé době s novými spoluhráči důležité vítězství? Hodně důležitý, nebylo to příjemný tady v Opavě. Věděli jsme, že to nebude jednoduchý. Jsem rád, že jsme to zvládli a to je podstatný. Jak jsi se cítil jednak osobně, fyzicky na hřišti a i herně, ale i v kontextu s týmem? Samozřejmě byl to i pro mě trošku otazník, jak se s tím vypořádám. A jsem rád, že se potvrdilo, že jsem se na to připravil dobře, jak sám v období teďka toho přestupu, tak předtím v Turecku. A jak se ti hrálo v souhře s týmem? Myslím si, že to bylo dobrý, že jsem se cítil dobře. S Perňou vlastně se známe už z Brna, tak to bylo tímhle tím určitě jednodušší a všichni spolupracovali v té defenzivě, pro mě super, všichni makali, což tady je potřeba, tady to bez toho nejde v Opavě určitě v této atmosféře, tak jsem rád, že z tohohle pohledu to bylo správně. Obrovský těžký zápas a možná vítězství, který se docení až v následujících týdnech. Tak velký zápasy se vždycky hrajou možná snáš než tyhle ty kor venku v takovémhle prostředí a určitě důležitý 3 body. Nemyslím si, že všichni to tu budou mít jednoduchý. No.